Smůla patří k životu stejně jako štěstí a každý má někdy špatný den. Pokud se vám něco nepovedlo v práci, máte možnost to druhý den napravit, ale třeba takoví olympionici, kteří přišli o cenné medaile, žádnou další šanci nemají. Podívejte se na přehled největších smolařů z letošní olympiády v Riu. Jurij van Gelder. Nizozemský gymnasta Jurij van Gelder chtěl zřejmě oslavit postup do finále na kruzích. Vyrazil do víru velkoměsta, ale flám ho vyšel draze. Bývalý mistr světa mohl usilovat o medaily, ovšem nizozemský olympijský výbor byl nekompromisní. Takové chování je nepřijatelné, prohlásil šéf mise Maurits Hendricks. Ze sportovního hlediska je to katastrofa, ale vážně porušil naše hodnoty. Konzumoval alkohol. Neměli jsme jinou možnost, doplnil. Jeffrey Ulmis. Než společně se svými soupeři zaklekl do startovních bloků, užil si Ulmis svou chvíli slávy. Když hlasatel na stadionu vyvolal jeho jméno, snažil se dostat diváky do varu gesty, které obvykle používá Usain Bolt. Gesta fenoména z Jamajky má zmáknuté dokonale, s výkonem na trati už to ale bylo horší. Ulmisovi se napodobování sprinterského krále krutě vymstilo. Skácel se hned na první překážce a během pár sekund se z vrcholu sportovní kariéry stala jedna velká ostuda. Hiroki Ogita. Hodně smolně a zároveň bizarně přišel o start v olympijském finále tyčkařů Japonec Hiroki Ogita. Byl připravený na laťku ve výšce 545 cm, která by mu zajistila postup do vysněného finále. Jenže světe div se, v nevhodnou chvíli, když byl přímo nad ní, se Ogita zachytil citlivým místem o tyčku a bylo po nadějích. Z bojů pod pěti olympijskými kruhy vypadl opravdu výjimečným způsobem. České tenistky. Stříbrné medailistky z Londýna Andrea Hlaváčková a Lucie Hradecká měly olympijské finále v Riu na dosah. Jenže semifinálový duel se švýcarskými soupeřkami zhatil nevídaný úder, který inkasovala Andrea Hlaváčková do oka od Martiny Hingisové a rázem bylo po nadějích. Přestaň šlapat vodu a klikni na odběr.